Ale ne cestu Audinou. Ale pojď, podržíme i a kůj. Ne, dobrý, já to udělám sám, hlavně mi na mě nešahli, vole. Jasně, pojď. Ale Roli, to kůže to, jo, pojď to. Ale pojď, pojď, to tady utopíš, vole. Ne, dobrý, jak to dám? Chceš, no. A dej to podle motorky, ne, ale vy jsi z toho, podržíme to. Okay. A vešleme motorky, jak tě přijde. Já to natáčím, vole, celou dobu. Nebo mi klapat!